Sme sa potkali pri práci, pretože on, Ibrahim, samozrejme jezdil často do Prahy a tenkrát si byl v takové taneční skupině. No. A já jsem tenkrát zpíval, takže jsem jezdil po takových kšeftech a znali jsme se. A já jsem tenkrát chodil s Darinkou, s Darou. Chodil, to byla velká láska. A ona měla... No. Já vím. No, ako je ta Darinka tu je dlho, ty kokos, ako je prostě... Žil s Darou, no. Ako je, my jsme zažili věci s Darinkou, ako povím ti úprimne, že ale... Chod. Ale počkej, Darinka si to najde vonku. Počkej, teď mě zarazilo. No? To mi ještě jak nikdo neřekl. Předrytmus. Musím povedať, že naozaj, že Sagi, ako je proste, je to môj prvý český kamarát, ale úžasný, proste, že odkedy som ho poznal, vždy som sa tešil do Prahy. A keď som tam nemal čo robiť, tak som išiel do Prahy len preto, aby som bol so Sagim. Áno, to je pravda. Počkaj, nechaj Sagiho dokončiť tú históriu. Dobre, takže ja som ho začal vnímať ako kamaráda od Darinky, že ona měla ráda ty tanečníky a to jsme se jako stýkali. On jezdil k nám domů a on jí furt hladil a on říká... Nepověz to. To nepověz to. Se odohrává nějaký... Na paralelnom vesmíru se odohrává nějaký velký další... Sadí, ani tam nechod. Počkej, a o tobě tady na Slovensku všechno vědí, tak já řeknu něco, co o tobě neví. Nevědě všetko. Neví, no to neví. Ale zase nemusí vědět všetko. Tak řekni, tak to je dobré, na tom nic není špatného, tak si se kamarádi s Ludskou Bílou, ne? A co? No a dobré, ako je, poďme, ja tu žijem na Slovensku, ja som to nikde nepovedal, no. Že ako je s Ľudskou Bílou sme boli... No, kamaráci. Čo to... Ale poďme, ale... Toto je v Česku kamaráti. Sagi. No, počkej, ja som na tých týdaj. Nepočkám. Niektoré veci musia zostať v skrini, tu vieš. No tak, keď sme to teďko skryli, ne? Tak kamarádi ste byli s Ľudskou Bílou, tak to je super. Si byl tanečník, ona byla spievačka, tak ste sa potkali. No dobré, ale počkej. Tak jenom, aby sme, tak ako ja som ho začal vnímať ako kamaráda. A ja říkám, je, to je ten. Ona mi říkala, to je ten, jak sežere ty tři kuřata najednou i s kostma, že jo? A ona nevěděla, Darinka, že jo? A on k nám chodil a pak, když jsem se, pak jsem měl nějaký menší konflikt, jako s Darinkou jsme se nějak nepohodli, protože já jsem chodil se dvěma děvčatama najednou. Asi rok. Počuvaj, vlastně jsou také ženy, kterým to prekážat. Ne, tak to si potom jako na to téma přijde, ale já jsem tenkrát učil kamarád do deště dvojku a jsem se seznámil se Simonou Krajnou a pak jsme, a tak jsem chodil s obouma najednou a pak oni se skamarádili a oba mě odkopli, takže jsem byl smutnej a šel jsem za Ibim, aby mě jako podržel a on se mnou vůbec nebavil a pomlouval mě u té Dariny, že jsem, a všechno jí na mě řekl, takže on je takový jako trošku, jak mu dělá hodnýho, ale je to svině taky pěkná. Je to tak? Ale to, co povím teraz, to je to, že my tu babu, co jsme balili v Prahe, ne, ty jsi bol zalúbený do tej baby. Ano, samozřejmě, zabudol si to. Ta Lenka, ano. Umí babičky? Umí babičky doma? Ne, Sagi chcel balit babu, ale ta baba chcela mňa. Ja zase som nemal kde v Prahe vlastne byť súkromne s tou babou. Nedotýkej sa mne. Takže vlastne Sagina zobral ku svojej babičky, samozrejme. A tam sme boli, tak vlastne mali sme tam svoje súkromne. A čo Sagi mi do dneska... Nebylo to súkromne, byli ste v koupelni a na pračce. Čo má Čech, ak má kliku? No. Čo má Čech, ak má kliku? Že nezná Ibiho. Počkaj. Ha, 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 ha.